I need to come in and I've gone to school and you don't want to. Zakláška, konec. O, konec tady dělají s těma rušnudama, aby to bylo. Zase začalo pršet. Ticho, ticho. Počkej, to jsme... A to je moje, my birthday, my birthday. Já jsem říkala, že to je jediné, co jsem se teďka naučila. Ale my jsme řekli, že chceme něco jiného. Můžete mít akorát vánoční. Já myslím, že Vánoce jsou lepší. Ne, je my birthday, my birthday. Ne, Monika... Já myslím, že... Tohle jsme to tak stihli dneska. A to bylo včera už vlastně. Myslíte, že to pro tu věc můžeme jít do Kelly, jo? Jíha! Nebo to půjdu, že ono to správně. Jak v Wisconsin přišel do Copacabana. Teda poslat? Jíha! Já tě seru. Máš špatné myšlenky na vzpomínky na Wisconsin. Ne? Nebyla jsem na to. Ne. Nejtu ješ?